Každý partnerský vztah je založený především na vzájemné úctě, důvěře, vnímavosti. Slyšíš? Vnímat mě máš. Já to do něj hučím celý hodiny. Ale co pak mi věnuje nějakou pozornost? Podívám se na něho a on čučí do prázdna. A víte, co dělá? Zadržuje dech a v duchu počítá, jak dlouho to vydrží. Podívejte, je potřeba spatřovat ve svém partnerovi to nejlepší. Je to lidský tvor. Se svými touhami, sny, koníčky. Podporujte ho v nich. Dejte mu pocit, že je obdivuhodný, jedinečný, originální. Pak určitě najde chuť a touhu vám to nějak oplatit. Tak, pro dnešek je to všechno. Co už? Ano. Měla zpravdu je výborná. No. Tak pojď. Tak zase příště, budeme se těšit. Naschledanou. Ahoj. Ahoj. Tak čau. Tak musíš z letiště ještě do kanceláře. A do kolika tam bude? Asi přes půlnoc. Prej něco urgentního. Celý táta. On si v té práci jednou užene infarkt. Co tamhle ta palma? Ta by se ti nehodila? Chtěla si, aby to proběhlo v klidu, ne? Co je? Proč tak hekáš? Já nehekám. Hekáš. Nehekám. Hekáš. Když mi se to hrozně líbí. Mně taky. Ale nemůžeš se trochu krotit.
jak na tom teď máma je. Tak jo. Tak jo. Takže teď už se cítíš dobře? Jo, celkem jo. Já myslím, že z nejhoršího už jsem venku. A to, že ti nevysvětlil, proč odešel za jinou, a že jste to spolu neprobrali, to ti nevadí? Naopak. Já jsem ráda. Já jsem se snažila, aby to proběhlo bez zbytečných negativních emocí. Takže nikdy nepřemýšlíš o tom, kde jsi udělala chybu? Občas. Trochu. Ve dne v noci. Víš co, já už jsem to měla tušit dávno. Hnedka, jak si pořídil to nový auto, nebo jak si nechal narůst ty dlouhý trapný vlasy, když vypadá jak pitomec. A jinak, já jsem pyšná na to, jak důstojně jsme ten rozchod zvládli. A kdyby tady teď seděl s námi, co by si mu řekla? Svině jedna, jak se mi to mohu udělat? Co já teďka tady sama? Já tě učešu, já tě zabiju! Já se nespamatuješ z toho nikdy! A Fabianovi. Pojďte dál. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jste v pořádku? Jistě. Už na vás čekám. Terapeutické cvičení na zmírnění agrese. Doporučuji. Jak jste od minule pokročili? Tak já se snažím manžela víc chápat, být tolerantní a už ho moc nesekýruju. No. Chceš snad říct, že ne? Vidíte? Už to udělala zase. Tak promiň. Promiňte. Ale ne. Nepotlačujte svůj hněv. To není zdravé. Vy mu to pěkně řekněte, co si o něm myslíte. Dokud je čas. Je potřeba, abyste mu dala určité meze a přistřihla mu křídla, protože jinak si ptáček bude myslet, že je mu pořád 20 a že mu patří svět. A než se nadějete, tak se začne utahovat z vašich stehen, nechá si narůst dlouhý trapný háro a pak vám zdrne s 20letou černoškou, pardon. Máš něco s nějakou černoškou? Ne. Já ani žádnou neznám. A moje stehna? Hezký. Štíhlý. Určitě. Vždyť víš, že jsem z nich celý divej. A z čeho ještě seš celý divej? Co se stalo, mami?
To bude dobrý. Ahoj, babi. Ahoj, zlatíčko. Tak to mi ještě chybělo. Babi, ten kožich je pravý. No, to doufám. Fuj, víš, kolik jehňat kvůli němu zabili? Kdyby jsi věděla, co jsem musela provádět já, abych ho dostala, tak bys litovala spíš mě. Co ty na to? Na co? Na moje nový prsa. Ano, dobrý. Jenom dobrý? Jsou senzační. Chodím teď s jedním plastickým chirurgem. Zlatý ručičky. Udělám je se slevou. No podívej. Pevný jako ve 30. Tak co říkáš? Dobrý den. Ahoj. Jakube, to je moje... Vilma. Já jsem Jakub. Mm-hmm. No, on už je na odchodu. Pojď. Těšilo mě. To věřím. Ne, ten je fuj. Jo. Ten je fuj. Pardon. Naschledanou. Ahoj, Tomáši. Tomáši? No toho si nevšimej, ona je teď trošku mimo. Pojď. Ty jsi někdy byla s nějakým Tomášem? Ahoj. Ahoj. Tak jak to snášíš? Výborně. Mhm. Koukám. Neříkala jsem ti, že to s ním takhle skončí? Prosím tě, mami. Říkala jsi, že spolu nevydržíme 2 měsíce. Spletla ses jenom o 23 let. Ale na moje slova došlo. Jako vždycky. Tak co s tím uděláme? S čím? S tím, že ti pláchnul manžel. No ty nic. Já se s tím nějak poradím. Sama. Toho se právě obávám. Mami, tak to ti teda pěkně děkuju. Jmenuje se Jakub. No tak promiň, no. Tak kdo si to má všecko pamatovat? Střídáš jak ponožky. Náhodou s tímhle jsem už měsíc. Celý měsíc? No to je rekord. Ne? Ne, prosím tě, já vím věku. Ty v každém věku, mami. O! Co to tady? Ale, tak ty už si to vyřešila. Výborně. Kdo je ten nový kaňour? Je Zdeňková. A co tady dělá? Našlo jsem jí ve špinavém prádle. Tak proč si ji nevyprala? Zapomněla jsem. 6 neděl? Máma s ní i spí. To je to s tebou ještě horší, než jsem myslela. No a co? Prostě se mi po něm stejská, no. Je to tak divný. Byli jsme spolu 23 let. Právě. Máš nejvyšší čas přesedlat na jinýho hřebce. Ale mami, taková vazba nejde jen tak zrušit, to máš jako s amputovanou nohou. Taky ještě potom strašně dlouho cítíš. Aha. Ale to ty nemůžeš pochopit. Ani nechci. Mě si žádnej neudržel díl jak půl roku. A to už byl úplně vyčerpaný. Klidně ti některýho z nich doporučím. Počkej třeba. Ale já žádnýho nechci. Proč ne? Jsou proklepnutý. Já nepotřebuju chlapa z bazaru. Já mluvím o duševním poutu, o sounáležitosti. No, duševní pouto, to je přesně to, co táta u té 20 hledal. Hele, ty si do toho laskavě nepleť, jo? Kdo jsem tu mulatku dotáhl? S celou tou její bandou z Ugandy, nebo odkaď, co? Ne, to černoška, jo. Jo. V jejich zemi je hladomor. Tak ti taky najdeme černocha. Živila jsem je, šatila, 3 měsíce tady bivakovali, abych nakonec zjistila, že se můj muž tahá z náčelnicí kmene. Chtěla jsem jim pomoct. Nemohla jsem vědět, že to táta vezme s tou charitou tak důsledně. Ale má jen krizi středního věku. To není nic vážného. To je klasický, klinicky mnohokrát popsaný případ. To odezní jako chřipka. Potřebuje si jenom ujasnit, kdo je a kam směřuje. A pak se vrátí. Mami, už jsem někdy viděla, jak se vrací amputovaná noha. Tak nechal si klíče od bytu. Třeba se chce ještě stavit pro ten zbytek nábytku. Či pera jeden. Ale vy dvě mě budete radit, jo? Jestli jste si nevšimli, tak diplom z partnerských vztahů tu mám já. To je právě odjakživa tvůj problém. Moc spoléháš na mozek. Měla bys důvěřovat i jiným orgánům. Nepodceňuj IQ své frendy. Proboha, mami, musíš být zase tak vulgární. Mluvím, jak mi zobák narost. A co je na vonavý frndě vulgární? Je to návnada, na kterou ulovíš každýho chlapa. Každýho ne.
Některý stojí taky o city a o rozum. Prosím tě, co ty víš o chlapech? Za celý život jsi měla jenom jednoho. Proč si myslíš, že se tak rádi prohání po golfovém hřišti, no? Mají tam 18 dírek. Tomu nemůžou odolat. Ale vždycky nejde jenom o sex. Ať si Freud říká, co chce. Zdravý vztah závisí především... Blablabla. Tyhle blbosti cpeš do hlavy těm svým pacientům. No, dovol. To nejsou žádný blbosti. Ale jsou. Proboha. Já jsem na ně úplně zapomněla. Ano. Ale vypadá to, že jsi ani moc nechyběla. Teda to snad není možný. Dělat to přímo tady. Že se nestyděj. Co se rozčiluješ? Máš partnerskou poradnu. Měla bys to považovat za terapeutický úspěch. Tak koho ji najdem? Ale já o nikoho nestojím. Už jsem ti to řekla. Zdeněk se za pár týdnů vrátí. Uvidíte. Takže jak ti říkám, jo? Prsa, jo. Nohy, jo. No, výstavní, musel bys to vidět. Takže sponí vy, jo? Naopak. Schválně jsem se tvářil, že jako nemám zájem, rozumíš? Ani jsem si ji nevšimnul. A ona? Zatím používá stejnou taktiku. Aha. Dík. Ahoj. Tak Tony, dneska končíme, jo? Jako už? No. Ale to je nefér. Zrovna když to začalo být nejnapínavější. Tak by si mohl koupit. Tak zase zítra, jo? Ahoj. Ahoj. Má pravdu, šedíš ho. Jdete teprve v půl. No jo, jenže. Já už se nemůžu dočkat, až ti to překvapení ukážu, víš? Jo. Tak se dej. No, mám půjď. Co? Tak. Tak co? Dobrý, ne? No. Hele. Kuchyňka. No tak samozřejmě, že to chce pár drobných úprav, ale jinak to bude perfektní. A není to moc drahý. Jen co tady byl předtím vyplatňák, to zní narychlo. Ale elektrika, voda, všechno připojený, takže se můžeme nastěhovat hned. Co? Ty chceš bydlet společně? No jasně, za den jsme přestěhovaný. Šílíš. Proč? Co tu vlastně známe? No právě. Takhle budeme mít aspoň příležitost to dohnat. Ani ses neporadil. Myslím, že to bude překvapení. No, to se ti povedlo teda. Jakoby neblbní. Vůbec nevíš, co to obnáší.
Připutáme se k sobě a za dva týdny mě budeš mít plný zuby. Ale ten nesmysl. Tak se podívej na naše. To se přece vůbec nedá srovnávat. A taky jim to chvíli vydržel, ne? Hele, je to fakt velkorysá nabídka, ale teď to nejde. Už kvůli mámě víš, v jakém je stavu, já ji tam nemůžu takhle nechat samotnou. Tak a proč musíš furt někoho zachraňovat? Nestačí, že učíš postižený, že se staráš o bezdomovce. Že daruješ jídlo, že daruješ šaty, že daruješ krev. Ještě, že nemáš sperma. Aha, takže ty bys byl radši, kdybych byla nějaká nevšímavá a necitelná, jo? Ale to ne. No tak vidíš. Hele, kdyby máma někoho měla, ale tak kdyby to ode mě bylo sobecký. To uznej. Dobrý den. Co máte za problém? Tak. Za týden naschledanou. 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 To je dost. Ahoj. No oni sebou. Jdeme nakupovat. Já nemůžu, čekám pacienty. Už odešli. Jak to? Nelám se s tím hlavou. Nebylo to nic vážného. Jen nedokázal pořádně uspokojit. Prosím tě, mami, co jsi mu řekla? Nic. Poradila jsem mu pár triků. Šli je vyzkoušet. Půjdeme? To je moc, ne? Proč? Já bych to klidně nosila i obráceně. No jo. Viděláš tu cenovku? To chtějí snad stovku za centimetr čtvereční, ne? Bude to jako vstupní investici. Uženeš v tom chlapa, který zaplatí všechny ostatní. Ty vlasy, kdyby jsi nechala ostříhat. Musíme sedět zrovna tady. Pojď to dovnitř, hrozně to táhne. Ale zase je to zdravý na krční páteř. Brala i já. Smůla. Škoda. Máš Jakuba, ne? No a co? Vždycky je lepší mít pro jistotu někoho v záloze. Chlapi jsou strašně nespolehliví. Sakra, narovnej se trochu, vystrč ti prsa. Kdo si myslí, že stojí ona hrblo 45? Jde na pojišťovna. Třeba ten ale. A co čekáš? Za ním vyběhnu nebo co? To nemusíš. Stačí nahodit udičku, vyzvat ho. Zbytek už je na něm. Hele. Mami. Tak ne. Skončíš vedle, v klubu. No tak jo, k tomhle to jo. To je strašný. Tohle na chlapi nedělej. No tak co, tak já jsem neflirtovala čtvrt století, no. To je vidět. Co tamhle ten zírá po tobě od té doby, co jsme přišli? Určitě nekouká po mně? No, nic moc. Ale pro tebe dobrý. Na zacvičení. Ten dortík je vynikající. Přines ještě kousek.
Jež. Boky, zapoj boky. Když si tvoje matka konečně uvědomí, že má boky a že je potřeba je používat. Je, ale zabrám. Měla zdát na mě a koupit si i ty lodičky. Když si akorát tak zlomila nohu na tom podpadku. Vždycky jsem ti vštěpovala lásku k životu, kde jsem udělala chybu. Mohl bych poprosit o podpis. Ale jistě. Vidíte? Ještě si mě pamatuju. I po těch letech. A takový mladíček. Mami, chce podepsat účet. Prosím vás, dejte mi to, ta karta je stejná. Ne, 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 ne. Opovaž se. To je na mě. Píše. Donesli jinou. Prosím tě, co to vyvádíš? V životě jsem za sebe útratu neplatila. Teď s tím začínat nehodlím. A kde to teda zaplatí? Drž se. Ahoj, mami. Máte tu místo, prosím? Mm-hmm. Já jsem Roman. Helena. Těší mě. Taky. Pozoruju vás celou dobu, asi jste si všimla. Ne, ne. Když jste kolem mě procházela, nemohl jsem z vás spustit oči. Ta vaše chůze. Myslím, že jsem člověk přesně pro vás. Jo, opravdu. Určitě. Znáte tenhle preparát? Artrózu kyčlí nepřekonatelný. Určitě se ti bude líbit. Vzdělaná, chytrá, osobitá. Jak vypadá? Přesně tvůj typ. Bejvalá modelka. Bejvalá? Jak dlouho bejvalá? Pamatuješ si takový ty časopisy z 80. let? Z 80. jo. Pletená moda, tak. Pletená moda, ty je tak stará jak já, ne? A co? Přece furt nebudeš běhat za těma pubertěčkama, co ještě nosí rovnátka. Tahle má úroveň. A navíc, kdo ti říká, aby si hnedka bral? Normálně. Pobavíte se, zaflirtujete. Ty si to užiješ. A jí to rozptýlí. Představit vás můžu hned? Tak to ne. Žádný představování. To je úplná blbost. Z toho jsou lidi akorát nervózní, snaží se udělat dojem. A to se musí chytře, rozumíš? Setkání musí vyplynout přirozeně, jakoby náhodou. Osud. Na to jsou ženský citlivý. Jasně. Jak jenom budeš chtít. No co o ní víš? Je dost, že jste tady. Dobrý den. Nazdar. Jak vypadám? Výborně. Ty boty jsou do lesa jak dělaný. Prosím tě, koho chceš tady v té pustině v tomhle obluzovat? Dobrý den. To je Dan. Já jsem Dan. Helena. Usanec, co? A šťastně rozvedený. Ty s ním něco máš? Zatím ne. Ale to je jen otázka času. Doufám, že tady na čerstvém vzduchu chytne druhou mízu. Jo. A kolikátou máš ty? Já? Pořád ještě první. Mami,
Myslela, že jsi s tím plastickým chirurgem. To je pase. Prsa už mám, ne? Teď píšu knihu. Cože píše? Knihu? Co se tak divíš? Protože nejdelší, co jsi kdy napsala, byl vzkaz na lednici. S tím mi právě pomůže on. Dan je novinář. Skvělý novinář. A kam píšete? Do sportovní rubriky. Umí perfektně popsat fyzický výkon. To se bude hodit. A o čem to bude, to velé dílo? No o čem asi? O mně, ne? Dan se píše moje paměť. Tak to vám teda nezávidím. Proč? Protože si nic nepamatuješ. Všechny nápovědy v divadle zní šílely. Koluje o tom spousta historek. Znáte třeba to, jak máma hrála v polský krvi? Nech si to. A to jsi byla o 40 let mladší, co teprve teď? Ne, víš, mi možná sem tam nějaký ten textík hned naskočil. Ale v posteli jsem nikdy žádnou nápovědu nepotřebovala. Na rozdíl od někoho. A kdyby mi náhodou něco vypadlo, všechno mám pečlivě zaznamenaný. Tady. Co to je? Deník. Říkám tomu kronika vzdechu. Mám tady záznamy o všech chlapech, co jsem s nima něco měla. To jich bylo tolik? Ne. Zbytek je nahoře. Tvoj archiv. Celá moje milostná kariéra. 50 let tvrdý dřin. Mám to utříděný. Vždycky po ročnicích. A popsaný do všech detailů. Pardon, můžu? Vynikající materiál. To musím pročíst, utřídit, něco přidat, něco vyhodit. No a vydáme to, ne? Děláte si srandu? Kdo by chtěl něco takového číst? No. Pak mě napíchl na ten svůj vztyčený rožeň a opékal mě, dokud jsem nebyla úplně křehká a měkká. No já myslím, že tohle by lidi mohlo zajímat. Že jo? No jasně. To, no, Jakub je na literaturu odborní, prodává v knihkupectví. Sex a kuchařský recepty se prodávají nejlíp. A tady je to v jednom. Aspoň už vím, u koho udělám autogramiádu. No, to je špatný nápad. Tak moment. Teď se všichni hezky uklidníme a racionálně to probereme, ano? Tady jsou milostní dopisy. Ne. A fotografie. Co by byl můj životopis bez fotek? To? Do kopce. No jasně. Jak jinak. Koho vyhlížíš? Nikoho, jenom si tak listuju těma zápiskama. A zasnil ses? No, trochu. Já už o tom nějakou dobu přemýšlím. Co kdybychom si pořídili dítě? Jako teď ne. Tak ty se ke mně bojíš nastěhovat. A na dítě by si stroufla? Proč ne? Tak jo. Počkej, já to myslím vážně. Já to myslím taky vážně. Mohli bychom třeba vyzkoušet to, co babi popisuje na straně 34, co? Počkej, mám něco lepšího. Hele, je taková nadace. Jenom tam posíláš 500 měsíčně a oni těm dětem za to kupují školní uniformy a učebnice a když se pak naučí číst a psát, tak se s nima můžeš i dopisovat. Já si akorát nějak nedokážu představit, že by moje první dítě bylo černoch. Nevadí? Mám i Aziaty. Podívej, třeba tahle holčička z Kambodži. Jak smutně kouká. Tak vás to přece jenom zaujalo. Ne, ani náhodou. No, nebo se chcete poučit? Myslíte, že to potřebuju? To se nemusíte stydět. Proti vaší matce vypadá jako upejpavý břídil úplně každý. Ne? Já si jenom prohlížím rok 63. Březen. Aha. Co na něm je?
Mohla bych tam najít svýho tátu. Zatím mám 7 kandidátů. To docela pestrá škála. Od nádherného chlípního prasáka s pérem jak indiánský totem. Po nějakého pana Nudličku. Víc se o něm asi nerozumím. No a co tohle? Vypadal jako sladký šťavnatý pomeranč, do kterého jsem měla chuť se zakousnout. Mm. Ale když jsem ho oloupala, zbyl z něj nudný suchar bez špetky humoru. Proč zrovna tenhle? Po někom bejt musí ten. Proč jste se k tomu propůjčil? Vždyť toto je nejpokleslejší bulvár. Nemám co ztratit. To je fakt. Vy můžete jenom získat. 15 let jsem psal o bandě spocených polonahých chlapů. Co se snaží co nejvíckrát skórovat, tak je čas na změnu. A myslíte si, že tohle to bude zase takový rozdíl? Tak já si myslím, že svou matku podceňujete. Je to docela zajímavá osoba. Jistě. Málo kdo to ví tak dobře jako já. Alkoholička, která se líčí, když jde s chlapem jenom telefonovat. Jako herečka se nestačí ani pořádně proslavit a podívejte se na ty haldy těch dopisů. Já si to nepamatuju, že by někdy nějaký chlap opustil. Oni zbožňovali. Já jenom nechápu, co na ní všichni vidějí. Tak je plná života. Je vtipná. Provokativní. A sálazní temperament. Dané. Danečku. Inspirace. Proč se jí vyhýbáte? Když je teda podle vás tak úžasná. Nechci být další kapitolou jejich memoáru. No, tak to vám teda držím palce, protože když má máma na někoho sálku, tak... Dobrou. Dobrou. Dobré ránko. Dobré ráno. Hele, zkus to taky. Zmenší ti to ty tvoje pohory. Já nemám žádný pohory. Máš pohory. Mami, nikdy jsem neměla pohory. Vždycky měla pohory. Pardon, vy jste dneska nešla běhat? Jo, už se chystám.
A kde je Laura? Takže od práce vás odstavili z politických důvodů? Houby z politických. Nedala jsem jednomu papalášovi, co mě chtěl. Aha. A ten mi to pak zavařil. Ale kdybyste ho viděl, to fakt nešlo. Já měla svý mezi. A proč jste se nevrátila k divadlu, když už to potom šlo? Nabízeli mi sami starý fuchtle, abych hrála. A to není nic pro mě. No co, natáčení, film? Jo. Párkrát se mi ozvali. Kvůli nějaký reklamě. Ale řekněte, jsem já typ na lepidlo na zubní protézy? Ne, to rozhodně ne. Vážně chcete celý den jenom pracovat? Nic lepšího vás nenapadá? Rostou tu houby? Tohle utažený být musí. Uh-huh. Tady máte teda tělíčko kluzoučký. Tak, máme a tohleto musí být, aby to nezařezávalo teda. Nezařezává to trošku? Nezařezává. Ale přitom to musí být pevný, jo? Uh-huh. Protože když nám to pak zabere, jo? Dobrý je to teda. No, tak, to je dobrý. Tady máme karabinku. Uh-huh. Co to tady vyvádíte? Dobré jitro. Dobrý. Jakube, tohle je... Michal. Jakub. To je Laura. Moje přítelkyně. Aha. A tamhle je Helena. Těší mě, já jsem Michal. Dobrý den. No jenom si by ukazoval pár horolezeckých nezbytností, bez kterých se nahoru nedostaneme, že jo? Počkej, ty chceš líst nahoru? No jasně. Jsi zbláznila, víš, to v životě nedělala. Právě. Víš, jaká je to vejška? No a každý se hned nepodělá, že? Nenechám tě, aby si tady zlomila vás, sundej to. Co vy, Heleno, nechcete to taky zkusit? Máma, jo. A proč ne? Víc si sám říkal, že to je nebezpečný. Tak asi zase tolik ne. A tady... Michal. Michal by vás to určitě rychle naučil. Zaručeně. No. Vidíte? Co? Co to mělo jako bejt, takhle mě komandovat? Chceš, aby si máma někoho našla? Jo. Chceš? Tak jde i příležitost. Heleno, klidně se můžete i pohnout. Nemusíte mít 4 opěrný body, bohatě vám stačí 3. Já mám závrať. Už teď, jo? Jo. Vejšky, to není nic pro mě. Nebojte se, já vás jistím. Uvidíte, jestli to nakonec zamilujete. To je těžko. Ale jo. To snad není pravda. To je něco. To nemůžeme nikdy pobrat, ne? Sundejte košily. Prosím? Přece toto nenechám. Jo. To nebude stačit. Jak to? Já půjdu asi napřed, ne? Aby se to nezapařilo, co? Podržím to. Co kdybychom ten stůl dali takhle sem na druhou stranu? Dobrý! Oh.
Blahopřeju. Jsi dobrá. Jsem dobrá. Je to dobrá. Paťák ten Michal, co? No, to rozhodně. Vám se nelíbí? No, naopak. Je naprosto perfektní. Jo. Aha. A být ženská. A ta náhoda. Zrovna vedle naší chaty se objeví volnej, nezadanej mužský mýho věku, který ví přesně, co mám ráda a co nesnáším, jakou hudbu poslouchám, děkuju, jaký filmy sleduju. Dokonce zná i moji knížku, o který vydavatel tvrdí, že si ji koupilo všeho všudy 14 lidí. To je neuvěřitelný. Asi osud. Asi. Zlobíte se? Ne, nezlobím. Jenom nechápu, proč tohle všechno děláš. No, protože si myslím, že byste neměla zůstávat sama. U vás by to byla obzvlášť škoda. Michal je chytrej, sympaťák. Já myslím, že byste se k sobě mohli hodit. A jenom kvůli tomu se tady takhle předvádí? No, taky jsem mu řekl, že zbožňujete tajný milování na veřejnosti a opera ve vás vyvolává chuť na orální sex. Já už chápu, proč se mě ptali, jestli jsem viděla nový nastudování ID. No, to jo. Ale neříkejte mu, že to víte. Dejte mu ještě šanci. Co to bude? Severoindický houbový tandoori. Teda, to jsem v životě nejedla. Budeš mít příležitost. Chápu, že vás ještě žádná neuhnala, když umíte tak vařit. No to by mě taky zajímalo, kde je ten zakopaný pes. Moc zájmů. Tím to bude asi. Jedný vadilo, že se věnuju potápění, druhý zas, že se starám o toulavý psy. Vy máte útulek? Ne, ale v jednu chvíli to u mě tak vypadalo. Jsem rád, když kolem mě něco čtyřnohýho pořád pobíhá. Co vy, Heleno? Máte doma taky něco živýho? No, od té doby, co jsem pozvala deratizátora, tak doufám, že ne. Taky se někdy cítím osamělé. Ale člověk stihne věci, o kterých si myslel, že už se k ním v životě nedostane. Naučil jsem se jezdit na koni, osvojuju si základy maďarštiny, hraju závodně domino. No, to se vždycky může hodit. Ale chodil jsem i do kurzu pletení. Zkusil jsem judo. A hlavně, každý víkend chytnu stopa a vyrazím na čerstvý vzduch. Jen tak. S baťohem, s pacákem, karimatkou. Víc mu toho ty ženský nenechal. V listopadu se chystám do Norska. Kousek od polárního kruhu. Pronajímají tam takový sruby, všude okolo pustina, nikde nic. Žádná elektřina, žádná televize, žádná voda, žádná sprcha, žádný ústřední topení, suchý záchod. To je fantastický. Skvělá dovolená. Zázor by to ještě chtělo. Jo, skočím pro něj. No a teď jsem si pořídil Rogalo. To byl můj dávnej sen. Volnej. Přece tím teprve ve vzduchu. Nahoře má člověk takový nadhled. Můžete se někdy proletět se mnou? Já? S mojí závratí? Viděl jste ten dnešní výstup? Tak to je moje maximum. V životě bych nevěřila, že ten strach překonám a vyškrábu se tam. Já věřím, že to není poslední vrchol, kterýho jsme spolu dosáhli. No a já jsem jednou lezel s kamarádem na střechu. Bylo nám asi 12 a z té střechy bylo vidět do oken dívčí ubytovny. A když jsme se tam vydrápali, tak ten kamarád se také postavil. Kouknul na mě a povídá. Není to už hotový? Jo, vypadá to, že jo. A už jsem i strašně líbí sliny. V tom koření to má být naložený aspoň 630 hodin, ale i tak vám garantuju, že se budete volizovat. Kdybych do té knížky někdy takhle žvanila, tak to prosím vás hned vyškrtit.
Musíš tak tlačit na pilu. Jak tlačit? Vždyť se ještě ani netykáme. A co ten vrchol? Tak to byl for. Měli bychom tu šaškárnu přestat. Proč? To prvé začíná být zajímavý, ne? Víš, co má všechno za sebou? A víš, co má před sebou? Nechci, aby byla znova zklamaná. Bez obav, já ji nesklamu. Neboj, budu postupovat z lehínka. Jako vánek. Svěží jak jarní kytička, teď sukénky své zvedla výš a celá banda zírá k ní, jen bubeník nevidí nic, že vyšlapuje poslední a jeho nástroj veliký mu kazí rozhled všeliký. Syn velký to buben saprlo, bim ten být se musí podlednout. Krik, krak, všeletlu, mak na rámě zbrn a pochod krok. Do bubnu z oslí kůže, unter ta bum, bum. Pět let se to udrželo. Hrála jsem 315 repris. Kdybyste věděli tu Nánu, co to hraje teď, s tou její figurou bych se styděla jít i do dabinku. No a přesně takovou si ji pamatuju od malička. Jízlivou a nafoukanou. No a co vy, Heleno? Prozradíte nám něco na maminku? Toho nemáte dost? Z těch jejich deníčků? Nějaká vtipná osobní historka by to určitě obohatila, ne? Já si nejsem jistá, jestli bych nějakou takovou dala dohromady. A říkala jsem vám to. Nesnáší mě. Ale to není pravda, mami. Tak proč mi do té knížky něčím nepřispěješ? Proč kolem toho děláš takový divadýlko? Já divadýlko? Prosím tě, podívej se na sebe, v čem tady cupitáš. No a? Jsem ženská. A chci, aby to bylo vidět. Nemůžu za to, že ty si na to netroufneš. V životě si neobula pořádný boty. Přitom má tak nádherný nohy. Ukaž nohy. Ukaž nohy. Ukaž ty svý krásný nohy. Jenom proto, že si vzala prcka. Bála se vzít si podpatky, aby on nevypadal jako trpaslík. Chudáček. Úplně ve všem se mu podřídila. Ale takhle to nebylo. Jak se dá? Ta jedno. No jasně. Já se nechci hádat. Krik, krak, všetlo, mok, nará, jezdu, a pochod, krok, bum, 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 bum. Tak to zkus. Pust se do mě. Ukaž, že máš v žilách krev. Tak dobře. Můžu? Tady. Tak. Bylo mi asi tak 11. Tady maminka usnula za pravýho poledne, protože byla úplně jenom ožrala. A já jsem toho využila a tajně jsem se vplížila do jejího šatníku, kam jsem jinak měla zakázaný přístup. A počala jsem se tam jedy její lodičky, které se mi strašně líbily. Pak jsem v nich tak jako chodila po bytě. A když se potom máma probudila, tak mě seřezala jako koně. Protože jsi mi zlomila podpatek. No a pro boha, byl to jeden blbej podpatek. Už tehdy jsi měla ze 100 dalších jiných párů. Proč myslíš, že jsem si je počila? Že jsem chtěla vypadat jako ty. Ale tehdy to taky bylo naposled. Pak už jsem naštěstí nikdy takový nápad nedostala. Stačí to. No tak, všechno do ty knížky zase dávat nemusíme, že? Kdo by takovou vychličet? Máš pravdu.
Bude lepší, když to necháme. Všechno v pohodě? Jo, úplně. Ale vám posílám Michal. Jako omluvu. Děkuju. Co ti řek? Kdo? Ten kamarád na střeše. Takhle si stoupnul, kouknul na mě, povídá. Tak hezky sně. To mi taky. Ano. Ahoj. Ne, nerušíš. A není to zase nějaká dohazovací akce? No, tak to jo. To budu, ráda. Tak děkuju za pozvání. Už jsem nebyla v kině, ani nepamatuju. A líbilo? Jo, líbilo. Třeba ta scéna, jak zalila tu nesnesitelnou matku do betonu, ta byla výborná. Říkala jsem si, že z téhle scény budete nadšena. Ale líbily se mi i jiný. Mě taky. Třeba ta milostná na tom ruském kole. Sakra. Co je? Milenka mýho muže. Tahle? Jo. Nechápu, co na ní vidí. Ahoj, Heleno. Čau. Co ty tady? Ale. Byli jsme koupit novou postel. To víš, ta stará už to nevydržela. To znám. Pušinka je taky hrozně divoká. Dává mi pořádně zabrat, co? Ale no, tak Jakube, tady ne. No tak co bych to neřekl? Naštěstí to chce dělat všude, možně jenom ne v ložnici. Prej má na to nějaký špatný vzpomínky nebo co. Takže naše postel je naprosto v bezpečí. Zdeněk. Ahoj. Ahoj. Potřebuješ něco? Ne, nepotřebuji. Uklid si tady. Jo. Máma nepřijde? Nemohla. Má rande. Jako s Michalem? Ne, s Danem. S tím pisálkem, jo? No. Tak to asi nebude rande. Jenom něco potřeboval kvůli té knížce, ne? To nevím, docela jsem na to vyfikla. Namalovala se a vzala si to nejlepší tričko. To tyrkysový zvýstřihy? Hm? Myslím, že jo. Tak snad tím to vyjde, no. Tady. 30. řada, 17. hrob. Tak tady to je. Je třeba fešák, co? Co?
co pak by váš otec mohl být ošklivej? Jak jste ho vlastně vypátral? Jsem novinář. Vyčenichat cizí tajemství je moje práce. Nenápadně jsem se vyptával velmi a... Zbytek už byla hračka. A tady jsem vám o něm něco zjistil. Děkuju. Hlavně se nelekejte. Nebyl to zrovna vzor všech cností. Možná vaše matka udělala dobře, že vám ho nepředstavila. Vy budete vždycky hájit, co? Obdivuji čím dál tím víc. Vůbec nevím, jak to může zvládnout. Abych se v její situaci dávno složil a ona hýří optimismem. V jaký situaci? Počkejte. Vy to nevíte? Vám promlouvat svou ženskou smyslnost. My o tom nemluvím. Viděla jsem tvůj rentgen na CT. A co? Sluší mi to na nich? Proč mi to neřekla? Na co by ti to bylo? Mohla jsem ti nějak pomoct. Ale prosím tě, víš, že to nejde. Ale jo, jsou možnosti. Operace, chemoterapie, ozařování. To si strčně kam. Ale takhle umřeš. Umřu stejně. No jo, ale... Ne tak brzo. Hele, já jsem u pičulinou přežila 3 režimy. Jsem jí za hodně vděčná. Řezat rodiny nechám. Do mý holky zlatý. Mami, neblázni, když to nepodstoupíš, víš, kolik času ti zbývá. Jo. Dost na to, abych stihla zařídit, co potřebuju. Není špatný vědět datum svý derniéry. Můžu se na ní připravit. A co to jako znamená? Pořídit si ještě nový prsa? Nový účes? Zbalit ještě nějakýho novýho chlapa? Taky. Radši budu svým fanouškům podepisovat fotky s perfektníma čtyřkama, než rentgenové snímky. Pro boha, jakým fanouškům? Probuď se, nikdo si tě už nepamatuje. Jen počkej. Mami, neblázni. Teď jeho život. Právě. Dobře. Takže, přestěhuješ se ke mně, abych se o tebe mohla postarat. To zrovna. Ty se koukej postarat hlavně sama o sebe. Vždyť se podívej, jsi na tom hůř než já. A opovaž se to někomu říct. Jasný? Jasný. Ale v něčem bys mi mohla pomoct. Co myslíš? Tyhle? Nebo tyhle? Na co? No, na to velký finále. Vůbec nechápu. Koho? Matku. Vždycky se o sebe tak bála, hotový hypochondr. Jenom si zlomila nehet a už běžela k doktorovi. A teď, když je to opravdu vážný, tak ona dělá jakoby nic. Jediný, co ji ještě zajímá, je, jestli se dostane nějakýmu chlapovi do kalhot. Třeba to, jak se natřásá před tím Danem. Že by to mohl být její syn. A to ti není tak rozčiluje? Co?
že si troufne začít s partnerem o tolik mladším. Prosím tě, co je na tom za odvahu? Kdy ti je naprosto trapná? A ty? Nemáš chuť si to vyzkoušet? Ne, ne. A co Jakub? Co je s ním? Dost se teď spolu vídáte. No, a co? Takže po něm netoužíš? Ne, ne, pro Boha. Ty je to přítel mojí dcery, ne? Mojí taky. Hele, nemusíš se bát. Jenom jsme si spolu párkrát vyšli. Je milej. Vtipnej. Vlastně si nepamatuju, kdy se mi naposledy někdo takhle věnoval. Je pozornej a zastává se mě. Ta deska například. Jenom jsem se o ní zmínila mezi řečí a on si zapamatoval, že ji mám ráda. Víš, kolik antikvariátu musel prolíst, aby ji sehnal? Já vždycky, když ji poslouchám, tak si vzpomenu na tak klopí oči, když se stydí. Nebo když je nervózní, tak takhle začne tahat klouby. Nebo když přemýšlí, tak se mu udělá taková rejha mezi obočí. Všimla jsi? Nebo když se směje, tak má vrásky takhle kolem pusy. Až budem vědět, co jsme zač, pak zaženeme rychle tláč a pak dlouho budem potají šeptat to, co holky šeptají. Lásko, nevymřeš po přeslici, lásko. Co může chtít? Možná tebe. Ale víš co, to chce klidnej, racionální přístup, jo? Píš tam ty. Je posezení. Přece mě v tom nenecháš. Je mi líto. Pravidla je třeba dodržovat. Už přetahujeme 20 minut. Víš co? Trhni si. Dobrý den. Ahoj. Jdu nevhod? No. Je? Zrovna ji posloucháte, co? No, já si ji občas pustím. Když na to mám náladu. To je dobrý. Můžu na chvilku dál? Nejdu s prázdnou. No, ale Laura tady není. Odjela s tou svojí partou zachraňovat nějaký ptáky, nebo co? Co jinýho? Mě ani nic neřekla. Chtěl jsem, že spolu konečně oslavíme ten novej byt. Vůbec nechápu, jak na to mohla zapomenout. Asi si budu muset pořídit nějakou nevyléčitelnou chorobu, aby si na mě udělala víc času. Jsem ráda, že je tak obětavá. Já bych se takhle nezištně rozdávat nedokázala. Ale jo, to ona zase zvládá. Ale kdybych já se oběsil na větvi, tak první, co by jí zajímalo, by bylo, jestli ten strom náhodou nebyl chráněný. To přehání. Bohužel ne. Doufám, že máte velký hlad, protože vás zvu na večeři. Jsi se nepochlubil, že umíš taky vařit? No, tak. Michal, sice nejsem, ale když mi pomůžete. Na? Jak se má Dan? Dan? No? Nevím, proč? Vy jste spolu byli na rande, říkala Laura. Ale ne, to nebylo žádný rande. Chtěla jenom něco kvůli tý máminý knížce. Já jsem to věděl. Teda jako, že jsem tohle přesně říkal Lauře. A stejně to není typ pro vás. Proč myslíš? Já na vás moc starý. Prosím tě, je tak starý jako já. Vážně? Ale vy vypadáte mnohem líp. Jo, děkuju. Mám to nakrájet? Dobře. Co je? Děje se něco? Na něco jsem zapomněla, ale nic důležitýho. Hotovo. Můžeme kolaudovat. Děkuji. O,
Můžu? Ne, už nebudu. Už začínám levitovat a moc breptám. To co mám všechno vypít sám? Odnesete mě potom do postele? Můžu se vás na něco zeptat? No. Byla jste někdy manželovi nevěrná? Jak ti to napadlo? Nevím. Jenom jsem tak zvědavý. Ale nemusíte odpovídat, jestli nechcete. Ne, nebyla. Fakt? No. Ty se tak divíš, co pak ty si Lauru někdy podved? Ne. No, tak prostě to u mě tak překvapuje. Jste inteligentní, krásná, sebevědomá. Asi se kolem vás muselo motat spousta chlapů. To je přeháníš. Tak občas se nějaká ta příležitost objevila. Ale já jsem ji nikdy nevyužila. A nelitujete toho? Ne. Asi jsem zvyklá vždycky vsadit všechno na jednu kartu. To je dost riskantní způsob. No. Taky se mě maminka snažila celý život přivést k rozumu. To si dokážu představit. Ale nemějte se. Takhle jste perfektní. To už bys taky neměl pít. Já jsem naprosto střízlivý. Já umyju to nádobí. Děkuji. Vlastně myslí na Lauru. Čím víc na ní myslím, tím víc chci vás. Podívej, co děláš. Pardon. Myslel jsem, že to chceš. Chci? Pokračuj. Tak já zkusím třeba tohle. Dobrý, co? No, krásný. Ale mohla bych se vrhnout. Teď? Jenom krátce. Můžeme pokračovat. Ty jsi jistá? Jo, jasně. Sakra, kde je? Sakra, kdo? Jakub. Kde může teď v noci bejt?
Není to tak trochu jedno? Jak jedno? Tak jsi tu se mnou, ne? Tak jak to s tím souvisí? Měli jsme mít kolaudaci bytu, tak kde teď coura? Asi s nějakou courou, ne? Jak si z toho můžeš utahovat? Vy jste fakt výborný, vy chlapi. Nevěra sem, nevěra tam, jak by se nechumililo. Můžete být tak necitelný. Tak proč to jsi se mnou, nepřipadá ti to absurdní? No. To teda jo. Tak dáme aspoň domino, ne? Čau. Co tady děláš? Bydlím přece, ne? No jo, ale říkala jsi, že se vrátíš už zítra večer, ne? Všechno je jinak. Něco? Jakub mě podvádí. Co? Jak ti to napadlo, prosím tě? Celou noc mi nebere telefon. Ale to ještě nic neznamená. Určitě s jinou. Poslední týden se mě už ani nesnažil přesvědčit, aby se k němu nastěhovala. Hele, existuje spousta jiných možných vysvětlení. Jako třeba? No, tak mohl si víc s kamarádama a pak u nich přespat. To by mi nahlásil. Já teďka doběhnu pro nějaký pečivo a pak mi to všecko povíš, jo? Tak jo, půjdu s tebou. Ne. No ne, vždyť jsi sotva přišla, abych si oddychnout. Na to nemám ani pomýšlení, vezmu tašku a proběrem to, jo? Sakra. Ty potvoro. Co? Proč jsi nepřiznala rovnou? Laura, prosím tě, nerozčiluj se. Znám ho. Koho? No toho tvýho novýho chlapa přece. Jo. No. To si nemyslím, že úplně. Mně to bylo jasný už dávno. Jenom Jakub mi nechtěl věřit. Tak co, kde ho máš? Už ode... teda... spí. Nahoře. Můžu se mrknout? On má strašně lehký spaní. Je nahej, co? Já se vsadím, že ti Jakub každou chvíli zavolá, jo? A všechno ti vysvětlí. Tak tady radši zůstaň, ať ho neprošvihneš, jo? Já jsem za momentíček zpátky. Thank you.
Hnedka budu. Ještě chvilku strpení. Ale jestli se chce jít opláchnout, tak koupelna už je volná, jo? Já si myslím, že on už se asi sprchuje doma. No to mi netvrď. Ještě před chvilkou se na mě dobejval. Koupelna je volná! To není možný. Nepotkali jste se? He? Museli jste se minout. He? To je prevít. Takhle zdrhnout. Jsme dopadli, co? Co jo. Ale já si Jakuba takhle chce nevzdám. A víš, co teď udělám? Přesně to, co by si v mojí situaci udělala ty. Jo? Jo. Půjdu k němu, sednu si na schody a budu čekat, dokud se nevrátí. A pak se ho nebudu na nic ptát, žádný výslechy, prostě se mu jenom omluvím. Pro boha, za co? No tak je to hodně. Poslední dobou jsem se k němu nechovala zrovna nejlíp. No já myslím, že to přeháníš. Co mám podle tebe dělat? Čekat, až si ho ta holka úplně obmotá kolem prstu? Já nevím, proč se najednou tak rozčiluješ. Nezdálo se mi, že by ti na něm zase až tak záleželo. Co? Asi máš pravdu. Teprve dneska v noci jsem si uvědomila, jak moc pro mě znamená. To je jenom žárlivost. Ne. Nemohla jsem spát a pořád jsem si vybavovala, jak je skvělej a jaký tu s ním ještě mohlo být. Teď ho má nějaká mrcha. Jak víš, že je to mrcha? Takže taky připouští, že někoho má. No ne, ale... Třeba potkal někoho, s kým se docela dobře rozumí. A on se ti s něčím svěřoval? Ne. Já si jenom myslím, že bys mu měla dát příležitost, aby ti to všechno nějak, teda pokud se něco stalo, nějak vysvětlil. Pak se rozhod sám. Mami, já ho miluju, chápeš? Já se dám trochu do pucu a jdu. Co, dobrý? Dobrý. Tak jo, tak mi drž palce. Hele, nemohla bych si půjčit to tvoje tričko s tím výstřihem. Jakubovi se s ním hrozně líbilo a i ty jsi mně připadala sexy. Jasně. Co se stalo? To je strašný. Jsi mohla něco takového ty holce udělat. Jaký byl? Mami. Ale já jsem ho poslala za ní, aby si s ní promluvila, nějak si to pokusil vysvětlit. No, myslím, že už je tady. Asi se mu to moc vysvětlit nepodařilo. Mami, co mám dělat? Tam. To víš, že jo. Tak proč se neozýváš? Poprvé v životě chceš ode mě poradit. Tak si to vychutnávám. Ale neřeknu ti nic jiného než jindy. Užij si to. To myslíš vážně? Naprosto. Laura je mladá.
Oklepe se z toho. A jestli on tě chce, tak do toho jdi po hlavě. Když se kouzlo rozplyne. Ale já se bojím, že... Že tě Laura začne nenávidět? Jako ty mě? Jo. Tak s tím ti nepomůžu. Asi budeš muset čekat na odpuštění. Jako já. Stones, barefoot children leaving homes. Go to bed now, have a rest. I will always do my best. To je. Chci si koupit. Prosím? Co jako? Nebo ne? Ne, ne. Jo, samozřejmě. Vypadá docela slimně, co? Jdeme na to. Nakladatel už zvažuje dotisk. Hmm. Tak to vám gratuluju. Díky. Jste slavný. To ne. Ona je slavná. No a co? Je tam i kapitola o vás?
Ale měla jste pravdu. Bylo těžký tomu uniknout. Moc vám děkuji. Jste moje hrdinka. Pamatuji si vás ještě jako mladou. Kuš, babo. Ahoj, mami. Ahoj. Můžu taky požádat o autogram? Jistě. Co tam mám napsat? Moji milované dceři? Jak chceš. A můžu? Jak ti je? Skvěle. Jako vždycky. Podívej se, co mám. Dárek. Pod koho? Sice starší, ale pořád ještě dobrý. Já se s tebe zblázním. A ty se máš jak? Skvěle. Je to krásný pocit, musí si stoupnout na špičky, když jdeš dát někomu pusu. Ahoj. Ahoj. Ahoj, zlatíčko. To jsem ráda, že jsi přišla, že si můžem konečně. Já jsem jenom přišla popřát filmě. To jsi hodná. Tak hodně štěstí. Nechy. To chce čas. Bože lásko, kde ťa ľudia berú, na horách nerasteš, poli ťa nesejú, na horách nerasteš. Jsem ráda, že ses mi konečně ozvala. Musíme si promluvit. Ale no tak, už mě nech. Radši vyfoť moji princeznu. Nestyď se. Počkej, trošku tě nalíčíme. Ukaž. No, vidíš. Usmíj se. Děkujeme. Sboristky na scénu. Velmo, pro tebe to platí taky.
Zuzka Válová okamžitě na scénu. Drahoušku, prosím tě, mohla bys vyhnout to svý neodolatelný pozadí a přijít sem za náma? Potřebujeme tě na scéně. Nebreč. Rozmažeš si oči. Na tom přece nezáleží. Jak to, že ne? Nikdy nevíš, kde narazíš na zajímavého chlapa. Co můj make-up? Dobrý? Dobrý. Ale ty šaty jsou na nic. Náhodou, slušej ti. Chtěla jsem větší výstřih. Vypadám jako usedlá bába. Stáhni mi to trochu z těch ramen. No dělej. Ještě to druhý. Prosím tě, mami, nemůžeš se aspoň na svým vlastním pohrbu chovat slušně? Je to můj den, ne? Tak ještě kousek, ať si to naposled užiju. Jo. Teď je to teprve rajcovní. A není to jedno. Jsi 5 dní po smrti. Říkala jsem ti, že nemáš před lidma o mé věku mluvit. Ale že jich přišlo, co? A ty jsi tomu nevěřila? Já myslím, že většina je tady hlavně proto, aby se ujistila, jestli to není nějaká další tvoje provokace. Ať puknou závisti, suchaři. Já si to na rozdíl od nich užila. A ničeho nelituju. Jenom toho, že jsem si neudělala víc času na tebe. Odpustíš mi to? Není co. Tak. Teď už je to jenom na tobě. No tak, pust mě. Bereš mi světlo.
hodně štěstí. Zdravíčko, paninko. Dobrý den. Ale jedete pozdě. Už jsou odstěhovaný. My vám taky nic stěhovat nebudem. Naopak. Něco vám vezeme. Ne. A od koho? No ale to není možný, ona už je 14 dní mrtvá. Přesně tak si to Vilma přála. Dobrý den. Dobrý den. Můžu? Vypadáš ohromně. Děkuju. Co potřebuješ? Nesedeme si. Já klidně postojím. Dobře. Tak se pojďme aspoň projít. Víš, chtěl bych s tebou probrat ty rozvodové papíry. Už jsem tě dávno poslala. Já vím. Právě. To jsem s tebou chtěl probrat. Nechci, abychom se ukvapili. Celou dobu se mě uháněl, abych je podepsala a teďka... Měli bychom to ještě pořádně zvážit. Byli jsme spolu přeci dlouho a nebylo to jen špatně. Máme spoustu společných vzpomínek. Dceru. Zrovna minulý týden jsem ji viděl. Ten její... Není to ten, co byl předtím s tebou? No, je. Jsme dopadli, viď? No, mě jen taky daleko pačky. Našla si nějakýho basketbalistu, věřila bys. A víš, že jo? Co kdybychom to zase spolu dali dohromady? Ne. Já vím. Vychoval jsem se zrovna nejlíp, ale... Kdybys mi dala možnost, určitě bych to dokázal spravit. Všechno spravit nejde. Víš co? Ty rozvodové papíry podepiš co nejrychleji, jo? Proč najednou tak spěcháš? Chci mít to všecko konečně za sebou. A být volná. Thank you.
talking about our lives. Different people, different lives. We were laughing, we were mad. It's too late now, go to bed. If tomorrow never comes, we have seen it more than once. We were singing in the dark. You're a lightning, you're a stone.